Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás ze studia Kladno, odkud vysíláme pořad spolu s Martinem, který vedle mě sedí, s Monikou Pilony, která čeká také. Martine, spoj se s Monikou. Takže a já vás moc vítám u tohoto spojení. Pořadu. Já vás samozřejmě zdravím ze studia Kladno, tady hezký podvečer, Martin Dukat vás zdraví a já už bych tady přivítal našeho hosta pravidelného Moniku Pilony z Itálie. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se dobře, všechny vás zdravím ve studiu i posluchače. Ano, děkujeme Moniko, pěkný podvečer i tobě. Těšíme se na to, co nového tady řekneš, co se děje v Itálii. Já jenom našim posluchačům prozradím, že se bude jednat o velice závažnou zprávu a jak to už tak v životě bývá, vše souvisí se vším. Této zprávě předcházely útoky muslimů v Paříži, v Nice a zároveň je tady návaznost i na Erdogana, Macrona a situaci v Náhorním Karabachu. Takže já předávám Monice slovo a Moniko, teď je to v tvých rukách. Tak já bych asi začala tou zprávou právě, která obletěla svět o tom dalším teroristickém činu ve Francii, jelikož se to Itálie přímo týká a já tvrdím, že je na vině právě i italská vláda, proimigrantská italská vláda, která nechává otevřený přístavy, přijímá nelegální migranty, zatímco Italové jsou zavřeni a omezováni. A nakonec se dozvídáme přesně podle toho, jak to ve svém přímém přenosu nebo vysílání na Facebooku včera vysvětlil Matteo Salvini. Takže asi by se možná řekla zkrátce teda to, co on přímo řekl a vysvětlil, protože je to velice závažné toto a tak bych začala asi tímto. Včera vlastně, ještě k tomu dodám, jsme se začali dozvídat různé takové útržkovité zprávy právě od toho, vlastně, kdy se to stalo v Nice a opravdu teda čím dál se vlastně dávali dohromady ten puzzle, tak to opravdu ten scénář teda nabýval právě té vážnosti, protože opravdu tady já ukazuji na viníka prostě vyloženě na tuto vládu, která tady je. Takže já bych vám řekla útržek teda toho Salviniho proslovu, který jsem přeložila a natitulkovala, každý si to může najít, buď teda na YouTube, anebo na Facebooku, kam jsem to teda sdílela. Ano, ano, je to teda ze včerejška. Takže já cituji, to je vlastně proslov vyloženě Mattea Salviniho. Můj hněv, moje frustrace, moje zklamání, moje nasranost se stávají touhou bojovat ještě víc než předtím. Co se tedy stalo? Tento hajzl, a já používám jeho slova, to je přímý překlad, nebudu to cenzurovat a nechci. Takže tento hajzl, tento zbabělec, tento vrah, islamský terorista, používejme přídavná jména, která musí být použita, protože tyto přídavné jména islamský terorista je ta pravda, která se stala a která se děje. Takže teď možná někdo začne s tím, že není terorista, že měl duševní problémy, psychickou poruchu. Ne. Ten, kdo podřezává hrdlo a uřezává hlavu člověku, kterého nezná, jenom proto, že je v kostele a emulovaný dalšíma hajzlama, kteří dnes chodí po Francii za pokřiku Allah Akbar, provádějící útoky, bodání z pokusy vraždit. To jsou islámští teroristé.
islámští extremisté, islámští fanatici. Nevidím, že by se ve světě vyhodili do vzduchu buddhisté, židé, protestanti, valdenští nebo Hare Krishna. Ne, to jsou islámští teroristé. Vážné je to, velice závažné, že tento hajzl se vylodil 20. září na Lampeduze, a to ve společnosti dalších v uvozovkách slušných lidí. Nevíme, co je to za lidi. 20. září na Lampeduze tedy, a to je vlastně nedávné datum, když si to tak vezmeme, byl zadržen? Ne. Dali ho na jednu loď, snídaně, oběd, večeře za naše peníze. Tedy za peníze italských občanů, daňových poplatníků. Loď ho odvezla s další stovkou migrantů z Palerma do Bari. V tom Palermu byl vlastně na té lodi Rhapsody, na té karanténní lodi. A v tom Bari, na chvilku si ho nechají v Bari, to je v Apulii. Bari se vylodil 9. října, tedy před 20 dny, dneska teda před 21 dny. V té době se řeší lockdown, zavírají se školy, tělocvičny, divadla, ale pro někoho dveře a italské přístavy zůstávají otevřeny. Vylodí se na Lampeduze, odvezou ho do Palerma, dají ho na loď za naše peníze a odvezou ho do Bari. Vyleze v Bari. A co se stane? Zadrží ho? Ne. Identifikují ho, zamávají mu a on odejde. A už se o něm neví. Až do dnešního rána, jak říkal Salvini, my můžeme říct, teda až do včerejšího rána. Lampedusa, Bari, Nice, smrt. Dále Salvini řekl, a já budu souzen. Předevčírem mi přišlo další předvolání. Mám další obžalobu, protože jsem zdržel další vylodění, když jsem byl ministrem. Tentokrát mě čeká soud v Palermu v sobotu 12. prosince. Tady dodám, že soud, který teda je rozjetý, který začal 3.10., Katány ještě není ukončen, budou další slyšení, takže dodávám to, protože jsem viděla tento týden kolovat různý zprávy na sociálních sítích, že už je konec, není to konec, lidi se akorát nedívají na datumy, když sdílí nějaké články. Takže dále Salvini říká lidem, přitom když teda vysílal live, to mi řekněte, jestli mě tohle nemá skutečně nasrat. Ale ne kvůli mě. Na prvním místě jsou mrtví ve Francii. Tenhle týpek, co se vylodil na Lampeduze, zastavil se v Bari a pak utekl, se neměl vylodit, neměl být volný a neměl svobodně cestovat po Evropě a prolévat krev. Tady se dále Salvini obrací na Itálii. A na všechny, kteří teda sledují tu scénu, nebo jakým způsobem se to vyvíjí, že jo? Protože různí politici, různí sluníčkáři, různí tamhle falešní, tamhle pravdoláskaři se vždycky smáli a vždycky ligu a členy ligy jakoby dehonestovali a častovali je právě hnusnýma slovama vyloženě, jenom proto, že chtěli zlepšit tu situaci a že se zastavila vlastně nebo pozastavila díky teda na chvíli díky Salvinimu a Lize ta nelegální migrace. Takže řekl to takto. Pamatujete si na ty fenomény minulých slov let, co si ze mě a z vás utahovali? Říkám i vás, protože na této stránce, na Salviniho stránce facebookový, je 4 miliony 400 tisíc přátel. Říkali o nás fašisté, konzervatisté, nacisté, rasisté, legisté, populisté, extremisté. Kdybych já v době, kdy jsem byl ministrem, nechal tohoto mizerného vraha
na 2 nebo na 3 dny na lodi, tak by mě dali k soudu za únos osoby. Ale on připluje, Italové platí, dají mu papírek, uteče do Francie a tam zavraždí. Pane Conte, italský premiér Conte, pane Conte, omluvte se francouzskému lidu a italským občanům. Paní Lamorgese, to je nynější ministryně vnitra, omluvte se francouzskému lidu a italským občanům a odstupte z funkce. Omluvte se také mužům a ženám z řad veřejných činitelů, těm tisícům policistů, karabiníkům, agentům městské, vězeňské, finanční policie a vojsku, kteří jsou donuceni dohlížet každý den na tisíce nelegálních migrantů, které vy necháváte přijíždět navzdory viru a navzdory všemu. Poslední docela důležitá otázka, kterou jsem teda přeložila z tohoto jeho videa, je teda, kde se Salvini ptá, kolik dalších Brahimů se vylodilo a kolik v těchto týdnech a měsících koluje po celé Itálii. No, já děkuju mockrát, Moniko. Je to opravdu výmluvné. Co ještě k tomu říci? Lamorgese se vzdává odpovědnosti za to, co se stalo. Ona přece za nic nemůže. Ona je vlastně jenom ten chudák, který tam říká, že oni neříkali, my jdeme vraždit. Jako, tak jako co? Jako, o co jde? Já vidím tady v tom přesně situaci, kdy Evropa je ve válce. Evropa prostě je ve válce s islámem. A ženská na tomhle místě, jako je ministryně vnitra, nemá co dělat. To je jenom stéblo ve větru, které se ohýbá tak, jak se mu to zrovna hodí, aby ho to náhodou nezlomilo a ona nepřišla o svoje benefity, které jsou samozřejmě velmi příjemné, protože co si budeme říkat, tady ty platy tam nejsou nikterak nízké a také samozřejmě i prestiž a oni říkají paní ministrině, no tak to jako kvůli tomu je schopná nechat vraždit teroristy po celém světě. Francouzský ministr Gérard Darmanin, ministr vnitra, řekl, že jsme ve válce s muslimskou ideologií. Je to muž, který se aspoň k tomu postavil nějakým způsobem. Já se skutečně obávám, že tyhle útoky mohou vyvolat konflikt, pokud bych řekla občanskou válku, tak možná ještě, že to bude horší, protože Macron nechal do ulic Nice a měst poslat i vojsko, armádu. Takže není to nic pěkného, zvláště po vyhrocené situaci a vyhrocených slovech právě mezi Macronem a Erdoganem. A jak jsem říkala, vše je propojené, všechno souvisí se vším. Je to o přístupu určitých zemí k tomu, co dělá Erdogan ve Středozemním moři, kde tedy těží na místech, které si přisvojil v šelfech kolem Kréty, takže na řeckém území, tak tam těží uhlovodíky. Jak to vypadá teď momentálně s tím těžením? Asi zřejmě špatně, protože všichni už víte, že došlo k zemětřesení právě v těch místech poblíž Turecka, mezi Řeckem a Tureckem, že tam jsou teda nějací mrtví a hlavně, že tam spadla spousta budov a také tam byla prý menší tsunami v Egejském moře a vůbec to Středozemní moře. Tady v těch částech je hodně horké. Vzpomeňme na Santoriny, které se před, to bylo zhruba asi 1600 let před naším letopočtem, tento ostrov se z poloviny propadl, takže tam dole
je to hodně horké. No a nahoře teď v Evropě a vůbec i ve světě je to také hodně horké, protože ten apel od Erdogana a hlavně reakce Macrona na to, že došlo k vraždění ze strany muslimů, poklidných křesťanů, tak ta je taková, že to bylo píchnutí do vosího hnízda a samozřejmě, že dochází k protestům proti Francii, že muslimové se aktivizují. No já to vůbec nevidím. Dobře, co ty, Moniko? Máš naprostou pravdu. Probíhá boj, tvrdý boj Erdogana proti Francii, proti Macronovi, proti Evropě, proti Západu. A je nečistými zbraněmi samozřejmě. Ve hře je toho hodně. Není to jenom ekonomika, není to jenom boj jako o moc jako takovou tady, ale nebo o vstup na naše území. Jde tam i o Líbii, jde tam i o Sýrii a veškerý právě další věci, které jsou v pozadí. Každopádně má mimo jiné, teda samozřejmě právě v jeho případě se používá zbraň toho víry vlastně muslimů jako takový, využívá se ty jejich toho náboženství se využívá jakoby prostředku. Ano, fanatismu. Je to velice jednoduché, když to takhle řeknu jednoduše, právě těch sfanatizovaných lidí, protože oni, že jo, neprošli žádnou sekularizací jako takovou, ten islám, takže tam je to opravdu nebezpečné, ten fanatismus. Francie má vlastně silného nepřítele uvnitř i vně státu, protože z toho bývalého období mají vlastně na svém území miliony muslimů ještě z různých jejich bývalých koloniích, teď řeknu možná v uvozovkách kolonií bývalých, protože právě Francie nadále vykořisťuje se 14 afrických států s tím vlastně změnou jako takovou s tím přes bankovní systém. A takže opravdu toho je hodně tím, že je to, jak bych to řekla, problém právě, neřeknu jako náš, jako osobně můj nebo tvůj, ale spousta lidí tady v Evropě i, kteří si myslí, že kdokoliv přijede vlastně sem, tak musí být tak naprosto nadšený a tak naprosto automaticky, že se bude integrovat, protože se všem líbí naše svoboda, náš systém, naše civilizace, naše kultura a já nevím, co všechno. Samozřejmě to tak není. Vidíme to sami, že jako se vůbec toto neděje. Evropa otevřela, nebo nejenom třeba Evropa, otevřela dveře světům, které nemají nic dočinění se s naším systémem vůbec jako takovým. S kulturou. Takže ať jsou to islámské země, ať je to Čína třeba, že jo, taky tam, protože tady nejde jenom o víru, jde taky hodně o ekonomiku, že? Takže to jsou také právě, abych to vysvětlila, jsou to takové jakoby pozice, že když třeba, já nevím, Čína nebo někdo jiný přijde k nám obchodovat, tak je otevřená náruč, akceptujeme spousta věcí, když my půjdeme obchodovat tam, tak to tak naprosto není, absolutně to tam tak není, jo? Takže i toto je potřeba v tom celém jakoby
v tom vidění jakoby vzít v potaz. Každopádně se vrátím ještě k Lamorgese, jestli teda ano, mohu. Ano. Přesně jak jsi řekla, že se snaží jakoby ta vláda Lamorgese tvrdit, že oni nic, oni, jak se říká, já nic, já muzikant, jo. Tak ona je tak naprosto já řeknu drzá, jo, že ona vyloženě prohlásila jako vrah v Nice, no, že se dostal jako, že jsem přijel z Lampedusy do Evropy, to není vůbec naše zodpovědnost. To je za to, že Salvini řekla a ty jeho dekrety bezpečnostní, jo. Takže to je opravdu vrchol všeho. To je absolutně neakceptovatelný. Ta ženská by se měla stydět, někam se prostě uklidit do zapomenutí, nechat tuto funkci, ve které absolutně neudělala nic, co by pomohlo, nic, co by vůbec se jako dalo akceptovat, jako aby se řeklo, že něco dokázala, nebo tak akorát chaos a nekompetentnost. Ano, ano, to jsem chtěla říct, ano, to si řekla velmi dobře, že člověk, který nechce převzít zodpovědnost za to, co dělá, není kompetentní k tomu, aby to vykonával, takovouhle funkci. Přesně tak. Jo, takže to je opravdu obrovský problém právě a já jako opravdu tvrdím a vidím jí a tu dnešní vládu jako viníka spousta dalších činů, protože spousta činů se ani nedostane do obecného, do obecné známosti, na veřejnost, že? Ano, samozřejmě. Ale tady není jenom činnost jakoby teroristická, třeba tohodle toho Brahima Ausaiho, ale tady denodenně lidi jsou vlastně, jak bych to řekla, vystaveni řádění těchto nelegálních migrantů, protože oni něco jíst musí, že? Oni někde se musí skovat, nebo oni za něco potřebují taky tu cestu někam, potřebují peníze, takže ten stát vyloženě své občany vystavil nebezpečí všeho druhu, to znamená krádeží, přepadání, znásilnění a já nevím čeho všeho. Jo, tady to není jenom o teroristech, je to prostě o nebezpečí, reálným nebezpečí vlastně jakýhokoliv. Ano, je ohrožená bezpečnost v každém případě a víš, teď oni se musí opravdu bavit ty muslimové, protože jak víme, tak oni opovrhují ženami, nejsou jim rovnocenným partnerem. Podle islámu má žena jenom polovinu mozku a teď si vím, že teda jedou do země, kde ministr vnitra, to kápo, jo, je ženská, takže to opravdu je úplně, to musí být pro ně tak směšné, tomu se musí vysmívat. I celé Itálii se vysmívají, protože oni tím, že tam je žena, tak to je pro ně vlastně takový jako, taková slabost, kterou Itálie jim tam přímo nabízí. My jsme slabí, my tam máme ženskou, tak pojďte dál, jo. Takže oni jdou, jsou to bojovníci a proti nim ministerstvo vnitra s neschopnou Lamborghese. Ano, přesně tak. Jo, takže opravdu nebo toto Lamborghese. Je nebezpečné. Já jsem řekla její jméno, ona je Lamborghese. Ano, tak, ano. takže takhle se dívají na to jako na slabost, prostě, kterou Itálie projevuje. Přesně tak. To je neštěstí, opravdu. Ale ta situace se bude ještě zhoršovat. Vzhledem k tomu, že teda paní Lamorgese si z toho si žádné ponaučení nevezme. Jak by taky mohla, když na to nemá, že jo? No absolutně, ona ani nechce. Jo, ta prostě tam je opravdu snad jako nějaká figurka. Bůh ví prostě. To nemá smysl komentovat ty další pocity, protože už by to potom přešlo na osobní
na No, to osobní je. sféru, jo, protože potom, jako když tam žijete a vidíte vlastně ty dopady a ty důsledky vlastně té její neaktivity v lepším případě, i když ono je to spíš škození, tak potom si říkáte, jako kde jsem se to ocitl, anebo co, jako jak je to vůbec možný, jo? Protože jako všichni z nás, když jsme studovali, vyrůstali, že jo, tak prostě, nebo aspoň já jsem měla pocit, že teda do vlády se může dostat jenom někdo opravdu hodně kompetentní, hodně chytrý, člověk, který o tom ví, jo, že nikdy by jsem vůbec si nemyslela, jako že by jsem se mohla vůbec k nějakému takovému člověku přiblížit, že jo? To mluvím teď o pocitech, který jsem měla jako v dobách studia a školy, jo. A teď vlastně vyrostete a zjistíte, že věci jsou úplně jinak. A je to bezmoc, protože se s tím nemůžete moc dobře něco udělat, protože jako, jak se říká, největší demonstrace, která vůbec může v životě nastat lidu, jsou právě volby, kde můžou něco lidi udělat s tím, co se jim nelíbí. A už i ty volby v případě teda Itálie nám vlastně negovali, že jo, nám je prostě nepovolili a udělali tam tento slepenec, tragický slepenec, který škodí naprosto ve všech sférách. Tam není jedna sféra nebo jedno odvětví, já nevím, řeknu například zemědělství, průmysl, škola, jo, takhle to myslím, že by se něco dělo k lepšímu. Ono to ani nestagnuje, ono se to horší. Mm-hmm. Takže opravdu je to průšvih. Mm-hmm. Jeden velký průšvih. To právě naplňuje to, co jsem říkala, že lidi, kteří nepřevzali zodpovědnost, nejsou kompetentní k tomu, aby vykonávali ty funkce. A protože se jedná o vládu, jedná se o to, jak se bude řídit stát, tak vlastně oni ani nic neřídí, oni právě spíš se řítí do něčeho, co vůbec, asi oni si to vůbec nepřipojí, protože že oni dělají poslušně, to jsou psíci Merkloví, kontem počínaje, takže oni vlastně, jako mně to přijde, že i děti ve školce snad mají víc zdravého rozumu, než prostě tady ta banda. No určitě. Právě tady si navázala na to, co si tak nějak normálně dětská studenti ve vývinu myslí, že prostě opravdu vláda je něco, kde prostě musí být strašně chytrý lidi, jo? Ale jako opravdu to, co tam je teď, to je něco tak, to se tragikomickýho, nebo já nevím jak to, protože to jako nejdřív na to se podíváte jako úplně s zděšením, pak si říkáte, ale to není možný, jako teď vidíte, co oni dělají a jako sem tam vám jde do smíchu, ale z toho smíchu okamžitě jako přecházíte do pláče, protože to má strašný následky, jo. Nejenom teda z hlediska třeba zrovna, když tady mluvíme o tom tématu bezpečnosti a třeba nelegální migrace, no to se můžeme podívat, jako vždycky jsme se dívali na ty čísla, který teda v té Itálii jsou, protože opravdu ono jako nic se neděje, furt to pokračuje, ta nelegální migrace furt pokračuje, no tak jako to je potom těžký. Pro Italy nejsou peníze, pro tyhle ty nelegálně příchozí jsou peníze vždycky. Vždycky se někde najdou, vždycky se někde vykopou. Od někud z nějakého důležitého ministerstva se přelejou právě na tu migraci, že jo, a tak dále. Takže když si vezmete, že vlastně od 1. ledna do včerejška, to je tady do 29. října, ty data, ty dnešní ještě nevyšly, tak přijelo takovýmhle způsobem nějakých 27 190 nelegálních migrantů v době nouzového stavu. To budu opakovat stále.
A teďkonc, jak řekl správně Salvini, kolik tam je takových brahimů mezi nima? Ano. A kde jsou? A co dělají? A nebo na co čekají? Na čí příkaz čekají? A kde? Jo, je to prostě takovej scénář, který už ve Francii vyvrcholil, tedy ten, že oni už je mají okolo sebe a mezi sebou. Ano, oni jsou fanatičtí, oni mají vlastně takový ten, sice je to šílená ideologie násilnická, ale oni mají svého Aláha, kterému jsou oddáni, a sice tak, že na život a na smrt. A oni mají vlastně tady tu duševní podporu. Ať říkám, je to prostě, mně se to nelíbí, ale Evropané ztratili svého boha. Jejich papež, který sedí na nejvyšším stolci ve Vatikánu, dělá takové odpornosti a nemravnosti, jakože papež schválí sňatky gejů. Papež schválí adopci těchlech jednopohlavních párů, aby si mohli adoptovat děti. To jsou takové zvrhlosti, jak by mohli mít vlastně Evropané potom toho svého boha, o kterého by se mohli opřít, když na tom nejvyšším stolci, tam je vlastně takováhle zrada, tam sedí Satan, který tu víru naprosto křesťanskou likviduje. Takže Evropa je oslabená, a nejenom Evropa, prostě všichni křesťané po celém světě jsou ohroženi. A já to vidím velmi, velmi špatně, pakliže nedojde k nějakému zvratu a obrození právě i v církvi, a hlavně i snad by bylo třeba, aby bylo nějakého příkladu. Prostě lidi nemají žádný kladný příklad. A když si vemu Salviniho, který teda je nějaká autorita, kterou uznávají, tak vidíš, oni zase, ta druhá strana má všechny média. To znamená, že oni znejšťují lidi a nalejvají jim do hlavy, co prostě tu jejich pravdu. A lidé, to se mi líbilo hrozně, tohle řekl Pepa ze severu, mají doma ty oltáře televizních přijímačů a tam vlastně to je jejich modla, což je teda něco šíleného. Ano, tak to se mi taky líbí, toto, jak to bylo řečeno s tím oltářem, protože bohužel je to tak. Viděli jsme i různé karikatury, kdy teda jakoby to vysílání prostě tam bylo, že teda působí a modeluje mozky a tak dále. Takže já mám takový dojem, že asi od roku 2013 nezapínám prakticky televizní přijímač. Pomalu vybírám si opravdu programy, na které se můžu podívat přes internet, a jako nehodlám teda si jakoby plnit ten hard disk, co máme v hlavě, smetím a žumpou nějakou. Žije se mi lépe, i když zase na druhou stranu tím, že se teda o tyto věci zajímám aktivně, a tak mám teda těch špatných zpráv hlavu plnou, ale aspoň si to teda třídím a žiju v realitě. Určitě. Jak si sama vzpomněla, teda, co se týče na Salviniho, jakoby na autoritu. Salvini samozřejmě nemůže všechno vědět sám jako člověk, to je nemožný, že? Protože každý má svý odvětví práce, každý má svoje kompetence, ale je to o tom se vlastně obklopit kompetentními lidmi a být otevřen právě k dialogu, k informacím, učit se, neustále se učit a opravdu hledat i ty informace právě přímo u zdroje. Tady třeba, to jsem ti říkala už předtím, jak jsme se slyšeli, já teď tady mám hlavu v pejru, protože samozřejmě jako koordinátorka zahraniční sekce Salviniho, sekce Liga ve světě, tak
jsme dostali za úkol vypracovat hlášení o epidemiologické situace a opatření přijaté teda jak v České republice, tak na Slovensku, aby opravdu z celého světa od nás přímo, který tam jsme, a ne se bazírovat na nějakých médiích, který můžou samozřejmě ty informace zkreslovat a často je opisují, aniž by se podívali, co tam je, takže opisují i třeba s chybama. Takže právě my zrovna v těchto dnech vypracováváme tato hlášení, aby se porovnala ta situace z celého světa, plus samozřejmě my nejsme žádní doktoři nebo virologové, takže tam se vůbec jako o to netýká, ale jde o to, že potom do toho zapadnou zase informace, které on dostane přímo od těchto různých odborníků a pracuje se prostě s fakty, ano. To je ten styl a to je právě ta správná cesta, protože jinak se jenom bloumá a nic se neděje a situace se zhoršuje. Moniko, tak samozřejmě využíváte sociálních sítích, ale jak já pozoruji, tak i na těch sociálních sítích je cenzura. Konkrétně oni omezují počet sdílení. Sdílela jsem příspěvek na Messengeru a po třech sdíleních mi bylo řečeno, že tam jako napsáno, že jsem už naplnila limit. Takže šluz, no. Takže jako už dál nemůžu. To se mi stalo poprvé. Martin, tady něco chce k tomu říct? Bohužel, že nejenom, že sdílí, nejenom, že vlastně cenzuruje Facebook, ale někteří i takzvaní vlastenci, nebo ti, kteří říkají, že jsou vlastenci, tak prostě jim vadí, že člověk sdílí některé aktuální příspěvky, i například naše vysílání na Facebooku ve skupinách, tak se vždycky ozve někdo prostě, kdo se takzvaně do té vlastenecké skupiny přifaří a tam je sprostý a nadává a bohužel někteří další se k tomu přidávají. Takže nejenom vlastně ten mainstream, nejenom ten Facebook, ale i někteří takzvaní vlastenci to razí a dělají. Dobře, tak já bych se ještě zase vrátila teda k tomu Salvinimu a k tomu, zda nemáte obavy, že by mohlo třeba dojít k přerušení právě toho kontaktu na těch sociálních sítích a jestli máte třeba i nějakou alternativu. No tak co se týče komunikace jako takový, tak to má právě v kompetenci takový think tank, který má teda lega od začátku. Právě proto díky teda Salvinimu, samozřejmě začalo to teda se Salvinim, když se dostal na své místo jako lídr ligy. Tenkrát to byla ještě Liga Severu, teď už je to jenom Liga. Nebo mluví se teda o tom jako Liga, je to přejmenované, je to delší ten název Liga Salvini Premier a ještě je tam přidaná jedna frakce ze Sardinie. Takže změnila se Salvinim se změnila kompletně jakoby komunikace, ale vůbec jako program a koncept vlastně té strany, protože tak nějak jako se ví, že teda v té minulosti šlo teda vlastně o tu Padány, že jo, a jenom severská strana a tak dále, ale doba se mění, už to není takovej ten, jak se říkalo, bohatý sever a chudý jih, jsme na tom špatně všichni, takže samozřejmě Salvini podchytil vlastně, nebo prostudoval si dobře vlastně tu situaci, která nastala a pochopil, že jako tímhletím stylem už se nedá jít dále a že ten styl se musí změnit, takže samozřejmě se začalo působit na celostátní na celostátním jakoby, jak bych to řekla, úrovni, no, na celostátní úrovni, ty víš, že mě sem tam vypadne jasně, český to je dobrý. a udělal dobře a na právě tím, že ten komunikační tým, takhle bychom to mohli nazvat, protože
asi ne všichni budou vědět pod tím pojmem think tank a může se pod tím někdo taky představit něco jakoby špatného. Takže ten komunikační tým, který vede Luca Morisi, inženýr komunikační, má spousta mladých vlastně lidí k dispozici, které každý má svůj úkol. Když se díváte na videa z různých akcí, veřejných akcí, kde je Salvini, tak tam vidíte běhat okolo něj několik lidí, který ho natáčejí a který ho fotějí a tak dále. A souběžně to teda běží, když je to něco opravdu hodně zajímavého a hodně vážného a důležitého, tak to běží na těch sítích a už tam jsou zase další, kteří se starají, oni mají vlastní vybavení, svoji Wi-Fi, svoji vůbec techniku, takže jsou tam potom, když jste třeba jako já tu možnost mám v tom zázemí, třeba za tím pódiem, tak tam vidíte vlastně jejich sekci, kde teda zase sedí další, který mají za úkol okamžitě během toho konání psát, rozesílat kdo Twitter, kdo Facebook, kdo Instagram a veřejná skupina, že jo, ligy. A už to jede. Je to organizovaný tým, takže oni jistě mají veškeré informace, vědí, jak, co a kde může nastat a podle mě samozřejmě dělají maximum pro to, aby ta komunikace stále běžela. Potom samozřejmě, jestliže se nastane, nastane nebo jakmile nastane jakákoliv situace, tak tu chvíli oni vědí nejlépe, jak to řešit. To víc k tomu já jakoby říct nemůžu, ale opravdu teda jsem ráda informovala o tom, že opravdu to je důležitý, aby byli kompetentní lidi, ale hlavně další věc, co se mi teda u ligy líbí, že ty členové, jakýkoliv členové nebo suportéři, že mají možnost se školit to vystupování. Slyšíme se? Ano, slyšíme se, Moniko. Já ještě k tomu bych chtěla říct, že Lega má také rádio terestriální a má televizní kanál, což je taky důležitý v případě, že by došlo k nějakému výpadku, nebo to tak vlastně tímto způsobem může oslovit ty svoje příznivce. No, ono je to rádio RPL, který teda přes rádio DAB je možno naladit prakticky všude a to znamená teda i dá se to rádio naladit přes i právě v té televizi, takže to je opravdu ano. Dobré. Teď všechny ty autorádia, které jsou v automobilech nový, tak tam to DAP je, takže prakticky dá se slyšet skoro všude. Je to zajímavé, protože není to jenom o politice, jsou tam programy, které jsou poučné, jsou tam pěkné písničky, hudba, zajímavosti. Máme tam dokonce i pravidelného přispěvovatele, jednoho kněze, který tam mluví, má svoji rubriku, nebo je volán, aby se vyjádřil právě k různým těm situacím. Takže opravdu je to velmi zajímavé, velmi dobře udělané. Ano, široký rejstřík a to je dobře. Já právě ještě než přejdu na jiné téma, tak jsem chtěla i potvrdit to, že Salvini je skutečně osobnost a že působí pozitivně na spoustu lidí a protože občas zmiňuju právě svoji sestru, která žije v Mulianu, to je také region Veneto, tak sleduju, jak ona nahlíží na některé věci. Mluvila jsem teď s ní a protože to je právě po těch krajských volbách, takže jsme přišli, ač nerada to téma, teda ona o tom mluví nějak to, tak tentokrát, protože Luca Zaia, který vyhrál v regionu Veneto a je tam vlastně taky ten prezident, tak on také je
úžasný, je velice uznávaný a i lidé, kteří předtím by ho nevolili, tak právě v těch krajských volbách šli k volbám a dali mu hlas, a to se týká i té mé sestry, protože mu věří. Věří Lize, věří Salvinimu a i tomu Lukovi Zájovi tím, že tam bydlí. Takže jenom potvrzuji to, že ten status z Legy je čím dál pevnější. Ano, to si řekla dobře. Můžu ti říct teda k těm krajským volbám, že spousta lidí, které znám, mám tam přátelé po celé Itálii, mám tam vytvořenou síť takovou, nechci říkat informátorů, ale jsou to informátoři, kteří mi nahlašují, když se tam dějou nějaké nepravosti nebo nějaké důležité věci, které se třeba hned nedostanou do celostátní televize nebo do celostátního tisku, tak mi posílají informace a to je velice důležité, protože sám člověk, jak už jsem řekla předtím, to absolutně nemůže zvládnout. Ano. Mít všechno podchycený, takže mám takový zlatý lidičky, který mi pomáhají s tím, že ze svého vlastně, ze své oblasti mi pošlou ty informace. A právě tyto lidi, a nejenom oni, mi psali, že teda toho Luka Záju, že nám ho prostě závidějí a že by ho strašně moc taky potřebovali a chtěli u nich, jo, speciálně teda z jihu. A protože na severu třeba, že jo, tam v těch oblastech tam máme více, nejenom teda Luka Záju jako krajského prezidenta, ale je tam třeba skvělý ten Massimiliano Fedriga, který má na starosti kraj jako krajský prezident. K tomu říká Friuli, Venecia, Giulia a tak dále. Ale speciálně na tom jihu tam ta situace je jiná a oni mu strašně fandí, jo, i právě z těch jiných oblastí. Slyšíme se, Moniko? Dobrý? Já slyším pořád. Výborně. Ano, to je pozitivní a také já jsem byla potěšená, protože samozřejmě leze fandím a jsem velice ráda, že se spojili v Europarlamentu poslanci, europoslanci Legy a tady našeho SPD v té frakci ID, což je skvělé, protože ty programy to vlastně prakticky jsou si velice podobné a principy už určitě, to je nespochybnitelné. Ano. Takže jako to je takové pozitivní a jak jsi říkala, že máš celý jakoby tým lidí, ano, jeden člověk nic nezmůže a vždycky je potřeba, aby lidé při sobě drželi. Ta tendence, která tady je, jak už co se týká pro rouškových anebo protirouškových lidí, to je další rozdělování společnosti a vyhrocování takových sporů mezi nimi. To velmi neblaze působí na psychiku nás všech. My přece jsme lidé, jsme boží děti, prostě my potřebujeme mít klid k životu, potřebujeme určité rituály, mít určité návyky, třeba pracovní a i jiné, mít koníčky, které nás baví a které naplňují náš život a hlavně mít přátele, bez kterých život to není žádný život, to je živoření. Takže my potřebujeme se navzájem a tak už ve spojitosti právě třeba s tím Europarlamentem a frakcí ID mě to těší, že je tady taková pozitivní spolupráce. Ano, já mám tu čest dokonce mít jako přímého šéfa právě té zahraniční frakce europoslance, který se jmenuje Pavlo Borkia, byl tady i v Praze několikrát i na celostátním sjezdu SPD. A je to velice kompetentní člověk, který má opravdu velmi dlouhou přípravku, když to tak řeknu.
Takže se samozřejmě dozvídám některé věci, které jsou v novinách, které nejsou, ale je to bojovník, opravdu často vychází se svýma příspěvkama právě i v tom europarlamentu a je to člověk, který opravdu, musím říct, je velice, velice kompetentní a který má velký respekt právě k SPD. Velice si váží Tomia Okamury. Často mi říká, že je rád, že takhle jsme v kontaktu, protože je to přínosné. To je určitě a také náš europoslanec Ivan David je často vysílán frakcí ID do určitých komisí a do určitého hlasování, protože je to člověk velmi přínosný, je to skutečně inteligentní, snad jeden z nejvíce inteligentních lidí, kteří jsou v europarlamentu a který se velmi zastává i třeba zemědělců tady u nás a politiky, která je právě v Bruselu směrem k té zemědělské politice, která je tam, teď je tam sváděna bitva, že jo, kdy peníze pro zemědělce mají být částečně přesměrovány na zelený úděl a takovéhle nesmysly, tak on tam skutečně dělá velmi, velmi dobré a záslužné věci. Ano, to mohu potvrdit. I v tomto smyslu mi právě Paulo řekl, že si velice váží jeho práce a co se týče právě těch zelených nesmyslů a toho recovery fondu, takže byli to lidi, kteří okamžitě i na svých facebookových stránkách a jiných komunikačních kanálech právě mluvili okamžitě o tomto nešvaru, který se chystá. Takže opravdu potvrzuji. V době, kdy teda padají ekonomiky, kdy je krize, tak ty mozky tam vymýšlejí takovéhle nesmysly. No, jako Evropská unie v tomhle složení a v tom, co dělá, to je opravdu pro Evropu zničující. A to se opět budeme bavit o těch kompetencích a zase o ženských, který tam jsou, jo, v Německu v čele Angela Merklová a v Evropské unii tak Ursula von der Leyenová, šéfka Eurokomise. To je přímo fatální a velmi nebezpečná kombinace. Ale já bych odbočila už teda jak od europarlamentu, tak vlastně trošku i o tom, o těch témat, o kterých jsme se bavili. A Moniko, my jsme ještě dneska se nezmínili, jak vypadá situace s COVID-19 v Itálii. Tady u nás máme nouzový stav, který byl prodloužen do 20., jak jsem se dozvěděla, do 20. listopadu, takže nebylo to původně zamýšlených vlastně 30 dní nebo do 3. prosince, ale bylo to tedy do toho 20. listopadu prodloužené s tím, že tady jsou taková omezení, že i večer je zakázáno chodit ven a podobně. A samozřejmě se to týká i škol, zavřených škol, což je pro rodiče dětí ve školním věku. Je to velmi, velmi nepříjemná situace a nejenom nepříjemná, ona je i nebezpečná v tom směru, že prostě když se budeme bavit o těch návycích, že děti se mají učit a pravidelně, to je velmi důležité, ta pravidelnost tam, tak vlastně ty děti pustnou a u těch starších tam už je to vůbec teda tak zoufalé, že se tady vytvářejí partičky, které chodí různě venku, kouřejí, koupí si i alkohol a prostě dělají jenom samý blbiny, neučej se.
Což možná já se teď jsem trošku jako řekla s takovým úsměvem, ale je to katastrofa. A v Itálii jsem se dočetla, že budou zavřena i předškolní zařízení. Jestli to bude teda v celé Itálii, to asi ne, ale v některých těch kantonech asi ano. Takže Moniko, jestli k tomuhle můžeš říct a k tomu, jak se to tam vyvíjí, co se týká, teda jestli máš nějaké ty poslední informace. No, situace je taková obdobná. Co se týká, o tom jsme mluvili, co se týče těch mladých, tak opravdu jako z jejich strany tam teda to ty hloučky, že jo, a tak dále, který potom teda, jak ty říkáš, pustnou tím, že se teda třeba dají i třeba 17-letý, 16-letý, že se opíjí a všude možně a na sebe prskají a vůbec. Tak to je obdobná ta situace, to už začalo v létě. Ano. A ano, roste to za posledních 24 hodin v Itálii je nárůst 31 084 nových infikovaných. Ano. Takže má to tendenci jakoby ještě dál, narůstat. Takže nevím, no právě no. Je to, my máme teda, když jsi se zmiňovala o tom nouzovém stavu, tak u nás je nouzový stav vyhlášený už jako před dlouhou dobou až do konce ledna 2001. Ano. Bohužel teda nevím, jakým způsobem se to dál bude teda řešit, ale je fakt teda, že ty vyhlášení prostě těch různých restrikcí, tak jak to bylo na jaře, že to může přijít každým dnem vždycky podle nějakých výsledků něco zase novýho. Zákaz vycházení platí stejně i v Itálii. Teďhle ten týden, když jsem mluvila se šéfem, tak ten běžel z kanceláře, aby stihnul, aby byl v 10 hodin doma, protože tam od 10 hodin je zákaz vycházení. Takže to je tak nějak podle určitýho nějakého měřítka asi zřejmě dělaný všude. Mm-hmm, jako věci. No, co se týče vůbec jakoby lidí jako takových, tak samozřejmě v té Itálii ta situace je na nejvíc tragická, protože ta Itálie tam měla velký problémy ještě před tím covidem a už teda obrovskou nezaměstnanost a velký sociální potíže, speciálně teda vlastně touto vládou i teda způsobených a vládou vlastně té demokratické strany předtím několika let a bohužel začalo to nejvíc jako v těch posledních letech, kdy to teda jakoby eskalovalo právě technickou vládou, že jo, která taky nemá žádný zodpovědnosti a jenom prostě bez toho, aby tak vlastně začne škrtat, že jo, dělá škrty, dělá omezení a tak dále, takže potom z toho vyrostly ty další problémy, které samozřejmě dlouhodobě tak nějak jako už bujely, že jo, ale ještě se tak nějak jako dalo žít, když to vezmu třeba z hlediska běžného občana. Ale dneska už to opravdu není, řeknu to tak, že v Itálii jde už opravdu o žvanec. Mm-hmm. Jo, protože opravdu spousta lidí, kteří ještě tu práci měli na tom jaře, tak tu práci ztratili. A nebo se ještě třeba ta firma nerozběhla znova. A není vůbec řečeno, že se ještě někdy rozběhne. Jasně. Takže jsou tam vlastně majitelé i malých firem, který teda mají zodpovědnost za eventuálně i za zaměstnance, ale když si to vezmete, že máte třeba rodinné firmy, tak vlastně zkrachuje celá rodina a řítí se naprosto do existenčního problému jako takovýho, takže to je právě zdrojem i těch jakoby nepokojů, který samozřejmě eskalovali v těchto dnech, ale zase musím na druhou stranu říct, že když vidím teda
v Itálii ty demonstrace, které teda se dějí, tak ale abych to teda posoudila, musím říct, že tam nejsou jako nějaký fádní keci okolo, který nemají vůbec jako souvislost s tou situací, a dokonce jsou tam vyloženy i návrhy na řešení, jo? Takže když si vezmete, když si to představíte, tak prostě, já nevím, podnikatelé, jo? Podnikatelé prostě přišli na náměstí v rouškách, že jo, a třeba s nápisem a ten tam se identifikoval, já nevím, jsem třeba, mám bar, budu ho zavírat, nebo mám restauraci, mám, já nevím, třeba hypotéku, nemám jak platit a tak dále, jo. Takže různý tyhle ty kategorie, které prostě se dostaly do existenčních problémů a stáhly samozřejmě tím celé rodiny, ale vůbec rodiny i zaměstnanců, tak ty tam stály a nakonec vlastně tam promluvil někdo, který teda řekl všechny ty problémy a který teda jakoby požadoval, jestli nás chcete teda zavřít, tak nám ale plaťte. Moniko, jestli můžu k tomu, ano. Já s tebou naprosto souhlasím, protože podle toho, co tady říkáš, tak vlastně ty demonstrace v Itálii jsou spíš takové věcné, méně to ve stylu, jakože koronavirus není, a určitě tam vystupují odborníci. Jsou tam taky nějaké ty excesy, že by tam byly nějaký ty křiklouni a tak dále, nebo to spíše výjimka? Tak bohužel musím říct, že pokaždé, když se sejde nějaká pracovní kategorie, dneska to byli zase umělci, byli to lidé, kteří dělají v divadlech, kteří mají různé tyto volné profese, které tam vesměs stály před palácem Kidži, a mluvila tam na pódiu paní zástupkyně, která teda tam prostě vysvětlila, jak oni jsou na tom a co požadují, tak ty tam stály taky velice pokojně. Tam dostal se tam, teda přišel tam nějaký křikloun, který teda tam začal jakoby to narušovat a přišel bez roušky, takže ho odtamtud vypakovali, ale bohužel musím říct, že jsou i teda případy, je jich hodně, speciálně ve velkých městech, kdy teda na schvál jde narušovat tyto manifestace hlouček mafiánů, nebo řeknu lidí, kteří jsou napojení na kriminální spolky, anebo takový ty buřičský spolky, jako je třeba Black, anebo sociální centra, který v tom vidí jenom příležitost dělat humbuk, ano, hážou rabují, v Miláně roztřískali obchod, ty vitríny u obchodů, a v Turíně tam to je taky hodně tvrdý vždycky, že jo, v Neapoli tam to vlastně začalo a exceluje to za určitým, je v tom ale určitý záměr, že jo, samozřejmě Ultras, že jo, a tyto spolky, které se rádi teda mlátí, když to tak řeknu, prostě bohužel realita je taková, je to tak. A ty to narušují vyloženě účelově, protože například v té Neapoli, já nevím, dávala jsem video, kde teda z balkónu lidi udělali záznam, kde tam vyloženě probíhal hon na policajta. Vemte si, že v té Itálii ta policie je spíše jakoby brána, jakože nám opravdu pomáhá, protože oni jsou bezbraní, přesně teď to řekla. Oni nemají ty možnosti se konat, jak by se mělo, anebo jako se bránit, protože bohužel by byli oni ti, kteří by byli souzeni, a to je právě zase další věc, že jo, který se rušili, že jo, protože třeba zrovna v těch bezpečnostních dekretech tam jako mě se mířilo na to, aby měli teda tu větší kompetenci, anebo spíš, aby měli ty ochranné prostředky, aby nemuseli zatýkat člověka tělo na tělo, ale aby měli třeba ten vystřelovací taser, což je teda jenom někde prostě vyloženě v nějaký tí, jakoby
době, kdy se zkoumá a tak dále, ale bohužel dopadá to tak, že speciálně teda ty nelegální migranti, ale i ve vězeních, jo, ta vězeňská služba, jak je, tak jsou ty lidi opravdu zmláceni, jsou zraněni. Nedávno, že jo, si jeden migrant zase píchnul do jednoho policisty, teď tenhle ten týden, myslím, nějaký nelegální migrant zase ukousnul kus ucha pánovi, že jo, a spolk to, jo, protože prostě, a to jsou i třeba kontroloři, jo, nejenom policie, no, takže je to opravdu strašný, takže tam právě využívají ty mafiánský spolky, jo, třeba v tom Neapoli, to je ta Camorra, že vyloženě to bylo i jako lidi, kteří byli teda jakoby zatčeni, tak bylo právě vidět, že jsou právě blízko těchto spolků, tak oni to dělají na schvál a oni si tak vyřizují své účty prostě, ano, ano. Že všechno proti policii. A já bych teda chtěla říct, že jako lidi si se měli ale všude uvědomit, že to jsou lidi, kteří pracují, jsou to tátové a manželé a děti někoho, a za ty peníze, které berou, opravdu teda podstupují veliká rizika. A myslím si, že takový zbytečný protagonismus některých lidí, kteří se nenechají třeba zkontrolovat občanku a začnou bouřit a zvolávají všechny ostatní a natáčejte, natáčejte a dávejte to tamhle na Facebook, jo, tak potom nikdo neví vlastně, jak to začalo, že jo, co ten dotyčný udělal a proč ho třeba ta policie zatýká, jo, ale už tam prostě lidi hrotí to, že policie je prostě ta špatná, samozřejmě jsme lidi, takže někdo pochybí. To je vždycky a to je všude, bylo to, je a bude. Prostě lidský faktor, ano. Já bych k tomu řekl, že jsou tady případy samozřejmě různých takových těch aktivistů, nebo jmenovat, kteří se s prominutím nechali se tam vytřít jako hadr na holi na nějakých náměstích, protože nechtěli předložit občanský průkaz a teďka se tam dohadovali, jestli musí předkládat, nemusí předkládat. Ale to jsou, Martine, to jsou ještě pořád takové maličkosti. U nás samozřejmě policie taky, jsou to manželé, nebo jsou to prostě děti rodin nějakých a jsou ve svém zaměstnání, pracují jako policisté. Ale u nás tady v Čechách zatím ještě nemají tak masivní, bych řekla, kontakt s tím, co prožívají policisté v Itálii. A ještě dodám, že měli právě velké zastání u Matea Salviniho, což je takové pozitivní v tom směru, že si ho vážili. Tady u nás nevím, jestli si mohou vážit svého nejvyššího, to mně skoro přijde, že ani nemůžou, ale je tady jeden moment a taky asi povahový moment, kdy policista, když se bude chovat právě jako ten agilní blbec, tak má jistotu, že o své místo nepřijde. Takže mnohdy mi reakce policistů přijdou neadekvátní a přijde mi, že si snad jako honí to svoje ego, když to řeknu takhle ošklivě, ale oni mají potřebu být důležití a spousta z nich byť procházejí nějakými testy, což mi teda skoro nesedí na to, že tím prošli, tak se potom takhle předvádí i třeba v nějakých banálních situacích, anebo i vážných, kdy skutečně se chovají velice hrubě a i násilnicky. Viděli jsme to několikrát, já bych tady zmínila třeba paní Věru Řezničkovou. Dobře, ale nebo například nastaly takové ty věci, že policistka řekla, odložte mobilní telefon, nebo bych to mohla považovat za zbraň. Takže mi teda přišlo, zneužívají tak i toho, že je právě ten nouzový stav a nechovají se jako lidi, ale jako stroje a čím víc budou tvrdší, tak tím spíše si zachovají to, tu práci. No samozřejmě, jak jsem řekla, tak právě tím jsem myslela, že tam potom je i ten lidský faktor, takže samozřejmě může se stát, že někdo není tak úplně ideální, ale v Itálii bohužel jsou v takové situaci, kde opravdu jako
vlastně ředitel autonomního syndikátu policie. Osobně dokonce dělal tak strašně dlouho hladovku a stát prostě, nebo vláda, to bylo za té vlády ještě před tou koalicí Salvini a Hvězdičky, tak tam, ten tam dokonce doktor mu řekl, že už prostě musí přestat, jinak už by tam byly vlastně poškození, které by už byly nenávratné, takže to bylo, já nevím, někde přes 2 měsíce, jo, že jenom pil a měl tam teda doktora u sebe, svalil se tam na náměstí a oni prostě nereagovali na ty jeho požadavky, které ty požadavky byly absolutně normální. Ty lidi, ty policisti měli prošlý, že jo, ty vesty, měli splesnivý helmy a další věci, neměli možnost, když zatkli nějakého migranta a jenom ho prostě a chytli ho třeba inflagranty, že něco tropí a teď ho třeba, aby si sedl dozadu do auta a jako by mu tam, jak se dává ta ruka na hlavu, že jo, tak oni byli pak souzeni za to, že vlastně ho mučili tím, jak ho tam stlačili, jo, a takže ty lidi přichází o práci, v Itálii ta práce není. Ano. Jo, tak si představte člověka, který živí rodinu jako jediný a teď prostě má něco udělat. Neudělá, nemůže ani, protože proto to takhle taky vypadá, že jo? Jo, takže tam ta situace opravdu je jiná, vyhrotila se a všichni by si měli uvědomit, že by se mohlo stát taky, že se ty situace naskytnou i tady. No, ano. Ty z té Itálie jsou poplivaní a já nevím, co všechno, jo, vůbec ty z toho, jak jsem, ty migranti se vůbec jako nějak ani nepřemýšlej, jako že by měli nějaký něco dodržovat, pak samozřejmě má, každý stát má i místní delikvenci, že jo, proč ještě si jako brát tu z celého světa. No, nicméně je tam teda ten faktor, že třeba ve Friuli, Venecia Giulia, ale i v tom Neapoli. Ty Neapoli, když teda byla ta demonstrace klidná, tak oni, aby ukázali, a v Itálii to je velké gesto, že jsou s těma lidma, že chápou, tak oni si sundávají helmy, jo, ano, takže to ano. Se stalo. Jo. Opravdu ty různý gengy kriminálníků a delinkventů, který to všude vidí jako šanci se ukázat a prostě se tam vybít, že jo, teď tam hážou ty papírové prostě bomby a molotovy a já nevím, co všechno, takže opravdu je to neskutečný. Ale vesměs teda, jak říkám, ty manifestace těch občanů, opravdu těch podnikatelů nebo těch zaměstnanců, který nemají z čeho pomalu opravdu se najíst, anebo vidí prostě se v takový tragický situaci, kdy vlastně nemají možnost vůbec platit své závazky, že jo? Tak to je, ty jsou opravdu věcné k tématu, klidné a respektující vlastně ty nařízení, i když se to třeba může líbit nebo nemůže, ale jestliže někdo chce, aby prostě ta manifestace nebo demonstrace nebyla teda jakoby rozprášena, tak prostě ví, že si musí vydržet teda s tou rouškou na té puse. Nehledě na to, že se mnoho podnikatelů a lidí normálně, kteří nemají peníze, dostává do dluhových pastí a tady hrozí i nebezpečí, že jednoho dne to bude velmi tvrdě obráceno proti nim. A co se týká toho, že lidé přicházejí o zaměstnání, tak tady u nás je to taky a je to jenom otázka budoucnosti, kdy se to projeví ve větší míře než v současné době. Je mi to velmi líto, protože my máme případ našeho podporovatele a fandy Pepíčka ze severu, který včera mluvil o tom, že přišel se 4 dětmi o zaměstnání, že ho vyhodili z práce jako nadbytečného. Přitom je to tak šikovný člověk, skutečně, který
kterému moc držíme palce, aby to všechno dopadlo dobře a uvidíme ještě, co se dá dělat, ale nepochybuji, že on při své šikovnosti si práci najde, ale jenom ten samotný fakt vyhodili ho pro nadbytečnost člověka, který se stará, živí 4 děti. Já bych k tomu dodal jednu věc ještě k těm našim demonstracím. Já nechápu, proč na těch demonstracích se třeba neřešilo podpora podnikatelů, podpora, já nevím, samoživitelek od státu. Proč se vlastně řešily jenom ty vzdušné zámky ve stylu zrušte roušky, zrušte opatření a proč to se nešlo nějakým konstruktivním krokem, to znamená, jak by ten stát měl ty lidi podpořit, nic takového já jsem neslyšel, slyšel jsem jenom prostě nám to všechno vadí, všechno zrušte. Protože Martine, kritika je samozřejmě vždycky snadná, jednoduchá, to jako jde každému kritizovat. Mně to přijde, kdo nekritizuje, není Čech. Já jsem tam, proč tady nebyla nějaká hlubší úvaha, milí vlastenci, proč tady na Facebooku čteme jenom, jak je to hrozné, jak někdo nebude nosit roušku, jak někdo dostal pokutu, proč se nikdo nezamyslí nad nějakou podporou. Vůbec jako ty demonstrace, to bylo v lepším případě průměrné nebo podprůměrné a já teda nevím, jestli teda takhle budete pokračovat do budoucnosti, tak se to bohužel všechno zdiskredituje. No, je to tak. Takže, Moniko, jestli chceš ještě něco k demonstracím, nebo jestli máš ještě... To já jenom řeknu, že jsem přestala ty demonstrace tady sledovat, protože mě to připadalo v některých případech, ne samozřejmě ve všech, ale speciálně teda v jednom z případů mi to připadalo prostě naprosto, jakoby, jak bych to řekla, další účinné rozkopávání vlastně vlastenecké scény takové. Myslím si, že v tomto těžkém stavu, kdy jde lidem opravdu o živobytí jako takový, se nějaký osobní ataky úplně nesmyslný, že nejsou na místě. Takže za mě teda se k tomu ani nevyjadřuju dále a spousta věcí se mi nelíbilo, ale nic nikde teda nepíšu, protože, jak už jsem řekla, dneska ty lidi proti sobě jedou úplně neskutečným způsobem. Ještě, aby mě tam někdo tamhle zase atakoval, napsal něco, jenom, že prostě člověk napíše nějakou větu nebo dotaz, tak to nemám zapotřebí. A řeknu k tomu ještě jenom ještě asi dál, jako aby ty lidi... Tak já jsem si to taky odsledovala. Víc klidu, víc zamyslet se dřív, než se něco napíše, tak aby prostě začal dialog mezi těma dvouma odpůrci a extrém na jedné straně, extrém na druhé straně. Měli by se přibližovat, měli by se vyměňovat nějaký ty informace, ne, že já to mám takhle a tak to bude, jo. Ono vůbec jako celá ta situace se evolvuje. Vůbec ještě ani nikdo neví přesně, jak se věci mají, tak by se měly hledat nějaké ty řešení jakoby mezi. Mně to trošku taky tak připadalo, že tonoucí se stébla chytá. Já vím, že je to i o tom, že někteří lidé mají tu potřebu se sejít a třeba vykřičet se, ale ono je to teď trošku o něčem jiném. Ta situace je v každém případě vážná, protože my cítíme, že nějaká levárna se tady hraje, ale zároveň nechceme teda nikoho ohrozit, ani sebe nechceme ohrozit. A víte, tady přijde mi to, že dneska, nebo ne dneska, ale jít teď na demonstraci a tam si vyslechnout projev Milady Horákový, tak to už mi přišlo teda opravdu jako na hlavu, anebo si jít poslouchat, jak se tam někdo snaží vykřičet až téměř do mdlob, no tak to se mi teda taky nelíbilo. Nevím, a máš pravdu, Martine, že to diskredituje tu alternativní scénu. Ještě bych zmínil jednu věc, a to tady řeknu, protože já nikomu neupírám názory, já bych jenom varoval všechny vlastence, nebo tyhle ty aktivisti, aby neposkytovali
rozhovory Seznam zprávám, konkrétně paní Kabátové. To si myslím skutečně, že není dobré. Já vím, že spousta lidí se to snaží vysvětlit, ale oni udělají nějaký pořad, kde to takzvaně sestříhají, hodí různé k tomu ty konspirace a všichni budeme vypadat jako blbci, jako hlupáci, takže pozor na tohle. No, nepotřeba totiž se říct, kdo ty noviny nebo kdo to platí, to médium, a pak se tomu radši vyhnout, protože pakliže si myslíme, že s ním, že jim něco vysvětlíme, tak to je jenom o lidské naivitě. Tady těm hyenám se nedá nic vysvětlit, tě můžete říkat, co chce, ale pak to sestříhají, není to živý přenos, to znamená, že vždycky se s tím manipuluje a vždycky se to obrátí proti vám, tak, aby to vyznělo negativně. Takže to moje doporučení je taky takové, na to už musí být opravdu hodně silný mazák, ale většinou i lidé, kteří mají tu zkušenost, tak nad nima mávnou rukou a řeknou, ne, my s vámi nebudeme nic dělat. Právě proto, že vědí, kdo za nimi stojí. Tam skutečně by to musel být jedině živý přenos a musel by být vlastně oponent z naší strany nějaký ostřívený novinář, který skutečně ví, co všechno můžou vytáhnout. Co ty na to, Moniko? No, je to tak, ale to je stejný i v Itálii samozřejmě, jo, kde se dějí samozřejmě stejné věci, absolutně. Ale jak říkám, ono opravdu není to žádná sranda, nikdo tady nechce dělat nějaký tragický závěry, jak už jsem to předtím řekla, je potřeba používat zdravý rozum, samozřejmě se informovat, ale jakoby snažit se zůstat trošku víc v klidu, protože stres, naschvál zvyšovaný stres a takový to jakoby ještě mnoho lidí, jak se snaží ty další ještě víc jako do toho stresu dostat, to není dobrý pro někoho, víme, všichni to víme, já to taky tvrdím, řekli jsme to od začátku, že opravdu ty manipulace existují, nějaký ty scénáře, že jo, který jsou opravdu proti nám, existují, samozřejmě i já to vím, ale zase mě to samozřejmě nebrání v tom být opatrná, protože ta opatrnost je opravdu důležitá. On přesně neví nikdo, co se děje, ani z těch lékařů si myslím, že úplně všechno ještě nevědí. Je to stále, jak jsem se teda dozvěděla zrovna dneska ráno, jako stále se ta situace monitoruje a stále se ta situace vyvíjí. Jo, a do toho samozřejmě přichází tyto síly, které se snaží manipulovat a které se snaží vlastně té situace využít proti nám. To všechno víme. My jsme nikdy tohleto jakoby takhle jsme to prostě tvrdili vždycky. Samozřejmě nejsme lékaři, takže my nikomu nedoporučujeme vůbec jako nějaký to, ale za sebe, jako já, jako člověk, co můžu dělat? Můžu být opatrná a eventuálně tak jako každý rok v tomto období, samozřejmě tento rok jsem začala hned na jaře, se doplňovat vitamíny a minerály a to mi jakoby neuškodí, spíš mi to přispěje. Jasně. Nic jiného dělat nemůžu. Já myslím, že spousta lidí tak jak si dává ještě doplňkově vitamíny a posiluje svoji imunitu, protože všichni víme, že ta imunita je potřebná k tomu, abychom zvládli veškeré infekce. Samozřejmě, teď to je taková věc, kterou můžu já jako člověk běžný normálně dělat. Být opatrná, nevyhledávat nějaký situace, když teda nevím, že jo. A opravdu jako sami vidíme, že jako to není žádná procházka růžovým sadem. Na jaře v České republice skoro nikdo neřekl, že by někoho znal. Dneska už snad znáte všichni někoho, kdo teda prodělává si v různých teda fázích infekci. Někdo to má, že to o tom neví, že to je náhodou, prostě, že ho třeba zaměstnanec
jako třeba, nebo zaměstnavatel, jako se děje teď na Slovensku hromadně, poslal na ty testy, jako i když mu nic nebylo, že jo, takže tam jako o tom vůbec býval nikdo nevěděl, někdo to má formou jako lehkou, někdo to má horší, že jo. Mm-hmm. Takže jako já nevím, já nevím, jak by mě to mohlo postihnout a proto říkám, že jako než léčit, ale to myslím jako celkově kdykoliv a v jakýkoliv době, tak spíš jako ta prevence. Určitě. A já prostě nebudu nikde riskovat. Že? Mm-hmm. No tak prevence byla vždycky ve všem důležitá a je to taky na nás, na každém, je to na zodpovědnosti vůči sobě. A co se týká vakcín, které jsme také probírali, že mnoha lidí spoléhá na to, že bude nová vakcína. My jsme říkali, že je to nesmysl, že se vlastně, že ten vir mutuje zrovna tak, jako když je běžná chřipka, tak se také mění. Teď ta chřipka se nikdy neopakuje úplně stejná. Tak teď je nová mutace koronaviru SARS-CoV-2 má novou mutaci nazvanou 20A.EU1, jo, tak, která je prý od španělských zemědělských pracovníků. Tak to jsem se docela tak jako usmála, protože ve vzhledem k vakcinaci to je jasná jako známka potvrzení toho, co jsme říkali, že ty vakcíny se budou mít účinkem, protože ten virus bude stejně mutovat dál. Já bych tady chtěl jenom zdůraznit jednu věc. Jak tady byl hostem Tomio Okamura. Povinná vakcinace podle jeho informací se nechystá a rozhodně oni na to samozřejmě dají pozor, takže ani vlastně to povinné testování zatím není v dohledu, není ani v dohledu rušení hotovosti, takže dobře, takové. Takže Moniko, máš minutu, než budeme končit, jestli ano, ještě něco chceš říct. Já bych jenom dodala, aby se lidi měli více rádi mezi sebou. Jo, ta doba opravdu není jednoduchá, tak víc toho klidu mezi sebou, jako děti ten stres tu imunitu snižuje, že jo? Takže nerozčilujte se zbytečně, mějte se rádi. Určitě. Já bych ještě chtěl říct, že samozřejmě situace je vážná, nicméně není, než jsme ve válce, to znamená, že by tady padaly bomby a museli bychom chodit do krytu. Vzpomeňme na naše předky, babičky, dědečky, jo, kteří museli prostě za druhé světové války chodit do krytu. Bylo vlastně jídlo na lístky a ta situace byla podstatně horší. Ano, já bych teď citovala Šimka Grossmana. Situace je vážná, nikoli však zoufalá. Takže vážení a milí posluchači, to jsou poslední slova z dnešního pořadu. Loučíme se s vámi. Moniko, jestli ještě chceš pár jenom slov, Martin taky se loučí, já také. A těšíme se za týden. Ano, všechny vás zdravím a také se těším. Fajn, mějte se moc fajn a přejeme příjemný poslech dalšího pořadu, ve kterém vystoupí Ivan Kratochvíl, plukovník, podplukovník v záloze a Vladimír Kapal. Naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.